všichni to viděli z rodiny. A dokonce tady mám i návštěvu z Ruska, babička, děda, takže vlastně všichni mi blízky to viděli. Tak asi když jsem jela do Švédska, tak jsem nepočítala s titulem. Věřila jsem, že můžu hrát dobře, ale trošku jsem se přece jen trápila. Vždycky to bylo kolo maximálně vlastně tady v Praze 2, takže jsem s tím nečekala, ale určitě tréninky se mi dařily, líbilo se mi to, takže jsem ráda, že jsem vlastně si zůstala mi víra, dokázala jsem to. I když srovnám všechny ty finále, tak teďka to poslední jsem nebyla favoritka, takže můžu říct, že se mi hrálo dobře. Vlastně neměla jsem co ztratit, byl to pro mě vydařený turnaj a věřila jsem samozřejmě, že na to můžu, ale když to vezmu z té druhé stránky, tak jsem prostě chtěla předvést mé maximum a nebyla jsem pod takovým tlakem, jako si myslím třeba ty ostatní finále, takže tady to bylo pro mě trošku jednodušší, ale zase na druhou stranu o to víc si vlastně cením, že jsem dokázala porazit tak dobrou hráčku. Já ani nevím, já jsem to rozhodně nečekala, prostě když jsem vyhrála, tak se to stalo a měla jsem takovou radost, že vlastně jsem začala brečet a když by se mě někdo předtím ptal, tak bych řekla, že rozhodně ne, že myslím si, že se mi to dokonce stalo poprvé, že jsem měla až takovou radost, že jsem brečela a vlastně vůbec jsem nedokázala přestat, takže myslím si, že to prostě bylo emotivně, že jsem byla tak nadšená, že vlastně jak se mi trošku nedařilo a najednou prostě se to všechno otočilo na mou stranu. Vlastně podmínky byly docela těžké, protože stále pršelo, ten kurt byl mokrej, tak jsem měla prostě hroznou radost. Tak určitě měla bych z toho vzít to své sebevědomí a vlastně hrát tu svoji hru, ukázat to i v těch zápasech, ale vlastně byl to takový skok z trávy na antuku a teďka je zase hnedka na tvrdý povrch, takže určitě to nic neznamená, možná teďka po mně fanoušci, diváci možná budou očekávat, že najednou hnedka se zase povede ta vítězná šňůra, ale myslím si, že to bude hodně těžký, protože ty turnaje jsou pro mě nový, ještě jsem tam nikdy nebyla a určitě budou silně obsazený. Takže bylo by to pro mě jenom super, kdyby se mi furt dařilo. Prostě musím věřit sebe a snažit se vždycky předvést maximum. Myslím si, že jsem aktivní hráčka. Samozřejmě nepatřím mezi ty, co si to hnedka urvou druhým, třetím míčem. Musím si to trošku připravit, ale určitě pracujeme na té aktivnosti a abych vlastně, když dostanu tu šanci zápase, abych ji využila co nejdříve, abych vlastně jak top hráči prostě dostal jednu šanci a vezmou ji. Tak pracujeme vlastně na té aktivní hře a vidíme to stejným směrem. Na Grand Slamech zatím se mi moc nedaří, je to takový trošku zklamání vlastně, protože vidím, že na ty hráčky mám a pak najednou ten Grand Slam zatím nic moc, ale možná ještě nepřišel ten správný čas, já nevím, určitě prostě když vydržím a vidím, že na to herně mám, tak věřím, že se to prolomí a doufám, že to bude co nejdřív. Můj cíl na začátku roku byl top 20, což je ještě daleko, ale jsem moc ráda, že jsem vlastně obhájila trošku svý body, protože něco mi padalo, ale nejlepší pocit je vlastně z toho, že jsem zase porazila dobrý hráčky a vím, že na to mám, takže prostě jenom vydržet, trénovat a pak to předvíst nejenom na tréninku, ale vlastně na tom kurtu během zápasu. Takže myslím si, že může to být lepší, já chci, aby to bylo lepší a doufám, že ještě přijdou další tituly a doufám, že se mi to na konci roku splní, ten můj cíl.